Krásné dobré ráno. Dneska je oficiálně druhý den na trailu. Já jsem právě opustil kemp. Jde vidět, že jsme v Oregonu, protože komáři udeřili velkou sílou. Takže jsem myslel, že se ráno zblázním. Martina Tani myslím, že nesnídala, protože ta je doštípaná úplně moc po včerejšku. Takže teďkon valím k první vodě, protože já jsem večer úplně všechno vypil a nemám vůbec žádnou vodu. Další voda je, myslím, že nějak za 3 míle. Takže mám žízeň a valím tam a uvidíme, jak to dneska půjde, protože ty komáři, to je naprosté neštěstí. Jak musím říct, že se nám dneska krásně spalo, bylo fakt teplo, já jsem spal celou dobu jenom v podlíkačkách a v termotriku odkopaný z quiltu, fakt bylo teplo, možná kvůli tomu, že tady ta hromada komárů. Dneska mám v plánu, nevím, nějak 17-18 mil, 30 km zhruba a zítra chceme dojít stejnou vzdálenost až do Cascade Locks, kde si možná vezmeme den volna, nebo jako dlouhé nírou a vyrazíme do Washingtonu, tak držte palce, protože u denně má být dneska super příšerné vedro, tak snad to dáme. Komáři konečně ustoupili, už se mohl sudat čepici a síčku, je mi v tom úplně hrozný věc a mám jazyk až na vestě a už fakt potřebuju tu vodu, tyjo. Ještě asi nevím, 2 míle plus minus a snad už tam budu. Narazil jsem na Martinu, ta mě zachránila zbytkem vody, to je všechno, co máme. Voda za 1,7 míle, už tam budeme. Děcka, teď se mi úplně vrátily vzpomínky, protože 3 roky zpátky tady na tomhle místě byl naprosto luxusní Trail Magic. Teď je to tady prázdné. Jediné, co tady je, tak jsou cizí boty a repelent. No, možná ten repelent by se mi hodil. Škoda, no. Vychlazená kola by se hodila, ale pokračujem dál k vodě, která je 0,7 míle odsud. To se může stát jenom mně, pane bože. I tak to s ním. Taková vzácnost na trailu se nevyhazuje. Oberu ten největší bordel a prostě nedá se. Martina je někde za mnou. Nemá mapu, takže jsem jí nechal klasicky vzkaz, aby věděla, že mají jít rovně a ne nahoru, respektive, že jsem tady byl a že o ní vím. Takže pokračuju dál. Starý dobrý Oregon, ten nikdy nesklame. 30 stupňů minimálně, kalhoty do deště, všude mouchy a komáři. Takže paráda, ještě se tady nahřívám u svýho hořáku. Super. Thank you.
noc. Tak, malá změna plánu. Jak vidíte, jsem ve stanu. Jsem asi 100 metrů nad místem, kde kempuje Martina. Před půl hodinou plus minus nás zbudilo hřmění, blesky, dokonce začalo lehoulince pršet, takže jsme nečekali ani minutu, okamžitě jsme spakovali věci, respektive já jsem spakoval věci a valil jsem tady na to místo postavit stán. Martina si taky postavila stán na místě, kde jsme původně spali na kovboje. Takže teď jsme všichni, nebo všichni oba dva, zalezli ve stanech a kdyby náhodou začalo opravdu pršet, tak jsme pod střechou. Je tady šílený bordel všude kolem mě a hlavně, jak jsme narychlo balili, tak je všude ten jemný prach z toho místa, kde jsme původně byli, takže já mám všechno úplně obalené. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat ráno. Nicméně jsme si téměř jistí, že nakonec pršet nebude, i když obloha je úplně zatažená. Nicméně riskovat jsme to opravdu nechtěli, takže jsme každý ve svém stanu a teď jdeme opravdu už konečně spát, takže dobrou noc.